Čísla 6 a 9 jsou dělitelná třemi. To je Teslův kód pro volnou energii. 3, 6, 9. Na prastarém obelisku v Bosně je tento vesmírný kód zobrazený formou spirál i s návodem. Levotočivá spirála vám energii z obelisku předává, zatímco pravotočivá vám energii odebírá. Obelisk v Bakiči může být vyspělým zařízením pro komunikaci a uzdravování. Podle toho, kde se postavíte. Dobře, tady ty spirály. Tady je levotočiva, pravotočiva, na sebe navazující zprostředky. Jo? Ale tam to vlastně končilo. Nahoře jsou stejný jako z té druhé strany. Tam je dvojitý a tam je chyba. Tam to končí nahoře. To nebude chyba, to bude zánem. To bude nějaký vzkaz. Víte, jaký je ten souček? Ty hrozny? 22, 23, 24? 69? Uh-huh. Co znamená 69, když se nakreslíte? Jinka Jank. Šestka může být jedna spirála, začátek a devítka, druhá spirála. Že? Dobré. No jasně, šestka je pravotočivá, když ho nakreslíme, a devítka je levotočivá. Ne, to je taky pravotočivá. No. Takže když nakreslíme šestku, tak je to pravotočivá spirála. Že končí na pravé straně. Jo? Vymažeme to a nakreslíme devítku. Jo, devítka je takhle. Ale když ji protáhneš, tak končí taky na pravé straně. Jo? Aby to fungovalo a bylo to levotočivé, tak by to muselo být takhle. Jo, to číslo nakreslím teďka. Tak by to muselo být toto číslo. Končí na levé straně. A co vám připomíná toto číslo? Obrácenou šestku. No a nebo obrácenou devítku. No. A teď se v tom vyznej. No protože oni to aj ti vždycky kreslili. Záleží, šestka. Z které strany se na tu spirálu, nebo šestku, nebo devítku díváš. No, přesně tak. Jo. Tak akorát.